Adventures of Batman a Robin je hra na Mega Drive. A je to hra na přání. Od Forkise 81. Já jsem tuhle hru rozhodně nehrál. Jsem snad nehrál žádnou batmanovskou hru. A předpokládám, že to bude dobrý, když to je hra na přání a někdo to chce. Což zatím vždycky byla dobrá hra. A to intro taky vypadá dobře. Obraz mám nastavený, dobrý. Sice nahoře dole je čára, ale to už bych musel oříznout kus obrazu. Hele, on to pokračuje ještě. Nějak moc grafiky do začátku. Aby si to nevyplejtvali a na hru nic nezbylo o tom. Alarm. No, dokonce animovaný kouř, nebo co to je. Tohle zase vypadá jak nějaká věznice. A někdo zdrhnul. Co to je? Nějaká želva na klíček. To bylo asi logo vývojářů. Je tady zase to logo. Jo, já už jsem... No, počkat, teď už to jede do kolátka, to odmáčknu. Já už jsem nějakou hru... Asi, že jsem si ji vylosoval, tak jsem nějakou možná hrál. Ale tam vždycky mě mate to logo. Teďka to tady není vidět. Že to, prostě já v tom vidím otevřenou hubu, že někomu koukám do krku. A ne logo Batmana. To je takový to, že se to dá vidět dvouma způsobama. Ale připojení, nechám si tam rozhodně maximum. Testy nic, to je všechno. Ani obtížnost mi tady nedovolej. Tak. Mám si vybrat, aha. Buď Batmana, nebo asi Robina. No to jasný ne, jasný, že Batmana. Ale ta grafika vypadá superově teda. Ale šáša. Tak to si ani nespomínám, že bych to ani někdy vůbec zkoušel. To je nějaký skoro 3D. Jsem všechny sejmul. Počka, nebyl to nějaká... To asi nebude normální útok, nebo bude. Jo, tamhle mi něco nabývá nahoře. Když to nabíde, tak já pak mám silnější hod, asi. Jo, jasný. A to dělám oběma tlačítkama to samý. No, opravdu celý pozadí se hejbe. Jako ne, že se jenom posouvá, ale že se deformuje. Jo, jim se nosí samý baterky. Tenhle mi dones nějaký páčidlo. To už nebylo dobrý. Ale není vás tady nějak moc. Hele, lepka. Dobře, to je zametlo. Už jsem se trošku bál, že to zamete mě, když je to lepka. Ale tady je konec, já si budu muset nahoru. Ne, asi ne, asi je budu muset jenom zabít. Ale to se mi nezdá. Co když já vždycky počkám, až se mi to nabije, pak je takhle zametu, místo abych je tady vraždil po jednom. Aha, musel jsem počkat. Je, co to je? On střílel nějak úplně všelijak. No počkejte, tohle ne, to mě zabíjí. Hele, já můžu kopat ve vzduchu. Já bych potřeboval nahoru nebo někam se schovat před nima. No, teď jsem rozbil sud a v tom hnedka byla lebza. Jdi pryč! Tak mi spadne barák na hlavu, ne? Co mám dělat? Je v té hře na Lynxu. Ježiš, to byl nějaký boss. Tam taky padal barák. A měl jsem se schovat za schránku. Poštovní teda, před tím barákem. Ježiš, on je tady další, to nebude boss. Co to je vůbec? Já jsem si to s ním ani nestihl vyřídit. Počkat, to mám zase tady zabíjet, nebo... No já nemůžu nikam jinam. Už je to... Já tady visím. A já už bych nechtěl viset. Tak, kusce. Kde mám nějakou životnost? Tam mám srdce. Jak já tam vylezu? Jako já se chytit můžu. Aha. Ne, nevím úplně, jestli to chci. Tohle potřebuji rozhodně zabít. Tak. Teď bych šel klidně dolů. A zabil tohle. No, to bych si nesměl splíst tlačítka.
Ježiš, on mi rušil život. No, už to asi vidím, tu životnost. Mně přijde, že to jde furt dokola. Jestli mám někam se pohnout, tak já se nikam nepohejpám. A jo, to jinam nejde. Tam nevidím press start, jo, opravdu se mi měl vymlátit. Takže to jde pro dva asi. Už jsme tady hráli oba najednou. No tak tohle je, to není boss, to je prostě jenom lupič. No, všichni jsem přel, vemu si tady životnost. Čekáte, to hraju blbě nějak, onejch je tam nekonečno. A já je tady zabijím malýma pěstičkama, já vždycky bych si to měl nechat nabít. Ne, že tohle tady se nedá vyhnout ničemu, já jdu pryč a je tam nechám. No, jdou se mnou. Proč ten zloděj si neveme ten loop a nejde s ním domů? Proč mě tady ještě zabijí? Nálepka, paráda, všichni zebli. No, lupič zahodí loop. Nahoru, jdi. Nahoru! A já si ho nemůžu vzít. Hezky, to byla přesně mířená střela. Ježíš Maria, není tady zase klid. Zase, možná tady to bude bezpečnější, tady nahoře. No, zatím to teda nevypadá, už mám malou životnosti. Jau, on mi natáh. Je, tak to jsem nečekal, že mi spadnou hned na hlavu. No, nula životů. Já jdu dolů, tam to bylo lepší. Já nevím. Počkat, jsem ještě nevyzkoušel. No to je všechno. Skákání a střílení. Počkat takhle nahoru, anebo šikmo, jako v kontře, jo, dobře. Je, už je tady zase. Tak. Můžu jít dál? Můžu. Na sakra, jsem vyplýtval silnou střelu na popelnici. Počkat, tohle se mění. Počkejte, nechte mě. Modrý. Dal jsem si radši modrý. A teďka mám nějaký jezdice. Aha. Oni mě nenechají to tady vyzkoušet nic. Já vůbec pak nevidím nic. Hromada srdíček. Dá se to sebrat. No to mě tady nesmí otrvat. A tamhle ještě popelnice, já chci. Vypadni. Tak tohle. Kočka z ní vypadla. No to je jenom takový zkušební pokus. Tohle to je nějaká bomba. Já si půjdu radši nahoru, to vypadá bezpečnější. No to rychle nabývá tady ten, tyhle ty hvězdice, nebo co to je. No, hvězdice s elektrikou. To je dobrý. No, já už jsem skoro mrtvej, jsem nikam nedošel ještě. A teďka bude boss. Aha, to musím rozsekat. Asi uteču. Já jsem chtěl nahoru. No, mě to tady rozlisovalo. Au. No, tak to jsem si ho užil teda. Ale já se nebudu připojovat, protože to byl jenom takový pokus, abych zjistil co a jak. Oni mě tam nenechali nic vyzkoušet, tak jsem se za sebe vraždil teďka. Sice nemám žádnou taktiku, ale dáme to znovu hezky. Tak. Počká, já jsem mohl zkusit toho Robina, no tak ho vyzkouším až pak. Level 1, takže. Tady je blbý, že já se skrčím a chci mlátit dopředu a on střílí pod sebe. Ale když dám šikmo, tak střelí rovně, aha. Počká, teď bych si mohl vzít zelenou třeba. Modrou jsem měl, tak zelenou. Nějaký jedovatý hot něčeho. Nějakýho jedu. Já jsem neměl nabito. Sakra. No, teďka je musím zrušit. A tady ty bedny, tak. Nebo popelnice teda. Jo, aha. To je zase tady ta zaseklá obrazovka. Všechny přejedu, hezky si to nechám nabít. Jau. Přišel ze zadu a hezky mě majznul. No, to nebylo chytrý. Jasně, já všechny zbiju a pak to hodím. Dobrá taktika. Já se nestíhám koukat, jak rychle se to nabíjí. On se to nabíjí pomalejš, takže to bude asi účinnější. No, jsem to hodil úplně mimo. No a nemůžu se tady tomu moc vyhýbat. Jak se tomu sakra vyhnu? Já nestíhnu ani zareagovat. A on už pálí po mně.
Červený. Teďka mám červený. Jo, tak ty taky nabíjej rychle. Teď mi to půjde. Neskoušej. No, tak teď mě obklíčili. No počkej, ono už mi to nabíjí se nějak pomalinku. Lebza, možná jsem měl počkat, až tam jich přijde víc. Ha, jste nečekali. To jsem nečekal já. Mě zabili. Ježíš, ono nablízko. Mám problém, ono to nablízko mlátí, i když mám nabito. Já bych potřeboval, aby to vystřelilo. A všechny je to zametlo. No, ty mě nevyděsíš, já vím, že... Počkat, nejste vy nějaký speciální tady, ty dva. No lidi, no počkej, co kdybych byl tady a zabíl ho, jo, on si vyskočí ke mně, aha. Hlavičku, aspoň to tak vypadalo teda. Nechte mě, nechci, aby mě, no tak mě stejně sejmul. Jeden mi střílí do hlavy a druhý mě tam zabíjí dole. Nech vytřel. Aha. Co já tady blbnu? Proč já tam chci chodit, když je můžu zastřelit normálně? Normálně je zastřelit, takhle šikmo. Tak, no, úplně jednoduchý. Ty půjde za mnou zase, ale já mám nabito, pojď. Tak, tady to schytáš a teď tě zbiju. No, machroval, pojď nahoru, udělej. Čekám. To snad, dobře, já ti pomůžu takhle. No, vidíš, že už jdeš. To schytal a hned najednou jde. Zase tohle, tady otravujou. Jenom se naučí tady v tom chodit. A bude to v pohodě. Si půjdu teda dál, co když se nebudu zastavovat? Že jich tam nekonečno a zastavím se až tam, kde mě to zastaví. Ale tady jsou ty popelnice, ty škoda je tam nechávat. Já když se tady s nima budu mlátit, tak oni mě zabijou. Sakra, jsem mu to hodil do hlavy. Dolů, radši jdu dolů, jich tam nějak moc. Tohle asi nebylo dobrý. Au. Jsem to schytal. Tamhle je popelnice. Ježíš, ona tam byla lepka. Já jsem si to celou dobu chtěl vzít, ale bohužel mě k tomu nepustili. A kdybych si to vzal, tak všichni zhebli. Jdete ještě ke mně? Jo, jdete. On to podlít. Já jsem to hodil někam do háje. Ze všech stran na mě budou střílet. To tomu se snad nedá vyhnout ani. Tak. Teď už je to v pohodě. Ještě se trefit, no. Teď jsem se trefil, ale neměl jsem nabito. Ty parchante jeden. Tak. Ježíš Maria, on mě dohnal. Pojďte si nahoru. Oni nejdou. Dobře, já vás zabiju dole. Mně je to jedno. Jau. Oni mě zabili. Já myslím, aby šli nahoru, ne aby mě zabili nahoru. No tak teď jsem se nedostal ani. Ne, tak počkat. Co kdybych se podíval, že by mi ta hra ukázala, jak se to má hrát. Jestli mám jít rychle dopředu. A nebo je všechny vymlacet. Což vlastně nejde. No, kouknu se. Abych tady neskoušel nějaký vlastní taktiky, které jsou k ničemu. Game over, my víme. Zasněžené město. Odmáčkne se to, nebo to bude odmáčkne? Dobrý. I to logo. Ale tady je ono. Teď tam vidím netopíra. A ne mandle. Jo, tady pojede pořád dokola tady to intro, no to je škoda. Tak na to budu muset přijít sám. No, tak ještě udělám pokus, vemu si teďka toho druhýho. Ten se mi teda moc nelíbí, jako i zeleňák. Co je? Startem musím. Tak uvidíme, co bude dělat on. Bude dělat si to samý, jenom vypadá jinak. No, zelená, červenou si vemu. Jo, hele, počkej. On má rozdvojený.
prostě, mě netrefili. Zase to házím do země, do prčic, asi na to nemůžu zvyknout, že potřebuji, když chci rovně hodit a být skrčenej, že musím být šikmo. A tyhle ty rozdvojky se mi líbějí, to je lepší. Ale takhle tady budu zabíjet do nekonečna, že jo? Není tady nějaký čas. No není. Já to zkusím, chvíli je tady zabíjet, ale asi to nemá smysl. Spíš bych měl takhle pomalu jako jít dál. Až se tam zasekne ten obraz a pak to s nima vyřídit. Já se vylítla kočka. Ale nevím, jestli si mám teďka brát. No, kdybych si to vzal, tak by mě teďka netrefil. Ne, už to mizí. No, tak to zabilo jednoho. No a teď se to zastavilo. Tak, zameteno. A tyhle ještě jdou, když oni po mně nestřílej. Ale tam ty, jak začnou, tyhle ty, no, už jsou tady. Tak ty jsou horší. Červený si vemu a nějaký bomby. Teď mám roztrojky. No ta bomba znamená, že mám lepší útok, nebo co? No, teď to vypadá jako kontra. Hehe. Já nemusím nabíjet. No, musím. Jsme trošku. Sakra bomba, proč jsem to nevzal? Tady vylítne. Já ho znám. Vyleď. Ten tlustej. Ježiš, on vylítnul z druhé strany. Já jsem čekal, že vylítne tady odsaď. Heh, hned je tu, hej. Jau. Ne. Cítni. Není to s tím letím nějaký jednodušší. Ale ten roztroják. Se mi nezdá, že by s Batmanem to bylo těžší. Spíš bych to čekal obráceně. Ne. Já už jsem na pokraji smrti, do prčic, abych potřeboval nějakou životnost někde sehnat, jenže to asi neseženu. Tak to bude po mně, to bude po mně. Já jdu pryč, já tady nebudu. Tady bude... Au. Tady bude lebza. Nebude. Životnost, no to snad není pravda. Tak, to bylo škoda. Sice nevím, kolik by mi to dodalo, jestli by mi to vůbec k něčemu bylo. Tady bude určitě lebza. Ne, tady bude asi nějaký jedovatý zbraně. No, jenže já nemám roztrojky, na to jsem byl zvyklý. To byly ty červený. Tak, máš to. Ale účinný je to taky. Lebza, tak. Lebly, tak se mi to líbí. Ty zebneš, počkej, ty asi tady nabiju. Aha, oni na mě nebudou čekat. Dostal zásah, jedem a nic. No tenhle se ještě podklous. Sakra, to nevím, jak tohle mám přežít. Oni střílej všude. Je to úplně jedno. Pojď nahoru. Tak jsem tě trefil takhle a teď tě dodělám. Tak. Tohle si vemu. Zelený jsem nechtěl, já jsem chtěl červený do prčic. Ha, jsem se bravurně vyhnul. Už mi to začíná jít. Jenom co s těma dle střílecíma, tady musím nějak ještě najít správnou taktiku. Taky srdíčka. Já bych potřeboval ty bedny. A já tomu furt říkám bedny, teď jsem se úplně ztratil. Popelnice jsem chtěl říct. A teď mám nabitej jed. A je. Konečně jsem se dostal teda k bossovi. Já jdu radši rychle nahoru, než se mi to nepovede zase jako minule. Jau. Nemůžu jít na něj. Takhle zabíjel, co dělá? Dobrý.
Tak to mě nezabí, to mě teda jeho to nezabí. Mně jo. Musím zabíjet ty nohy. Je normální. Asi bych měl utíct. No to to. Teďka jsem měl utíct. Skoč dolů, střílej mu do pásů. Ne, nevím, jak se mám vyhnout, to asi musím přesně vědět, kdy, kde mám být. Stávej! Chyť se nahoru, nahoru jdi. Hele. Dobrý, něco jsem si sebral. Zase jedy. Ale dostal jsem se na druhou stranu rychle, jo. Silnou střelu jsem hodil pod sebe, paráda, takže to bylo úplně k ničemu. Nevím, jestli je lepší házet ty silný, ale už se z něj čudí. Nahoru jdi. Mu to zheblo. Ale to neznamená, že to bude v pohodě. Tady se musím naučit nějak vyhejbat. Dobře, tak teď jsem se krásně nevyhnul ani jednomu. No, tak to taky nevím. No, někdy je lepší se nevyhejbat, protože pak mě to sejme sice, ale míň, než když se budu snažit vyhejbat. Tak tohle bude složitý teda. Já se nechci připojovat. Protože ještě to neumím. Ještě si to dám jednou od začátku a tentokrát ale s tímhle Robinem. Se mi zdálo lepší. Tak jdem na to, puste mě. Já jsem si to pauznul, aha. Jsem to chtěl odpauznout, teda odmáčknout a ono se mi to pauzlo. Vemem si modrý. Jsem chtěl asi ty červený. To přežije klidně, ještě mi natáhne. Počkat. Jo. Mě dožene a mají ze mě dozad. Jsem si vzal nějakou blbost. Tyhle ty modrý nechci. Chci červený, chci ty rozbojky. Ty byly nejlepší. To bude asi účinnější. Nebo k čemu to bude, ale... přeskočím, to nebudou čekat. Tak, zametuje, teď jsem si vzal červený. Jo. Aha, tak to jsem měl nějaký power up asi. Protože teďka mám červený a stejně to mám jednoduchý střely jenom. Lebza. Tenhle nedá chvíli klidu ten nepřítel. On tam, počkat, teďka přiletí z druhé strany. Teď jsem na něj připravený. No. Tak a máš to. Vykosit, dokud nestřílíte, tak je to v pohodě. Já, když jsem tak krásně se tomu vyhejbal. No já si prostě nedostanu z prvního levelu, aniž bych umřel. No tak tohle ale není normální přece, tomuhle se nemůžu vyhejbat. Já mu ani neuteču. Stavil ve skoku. Ježišmarja. Já mám potřebu pořádný power-upy, co to mám tohleto? No, tak já jsem si myslel, že tahle postava bude lepší, že má dvojitý střely do začátku a pak trojitý. Já jsem to měl asi jako nějaký power-up jenom, který může mít i Batman asi. No, a tady bude životnost, jestli tady bývají stejné věci, jo. Tak. Je to snad bezpečnější tady dole, tady aspoň mi neútočí. Ze zhora mě nemlátěj, ale ze zdola mě mlátěj. Kolik mám života? No nula. Už zase jsem tuhej. No já než se probiju přes ty mrtvoly přes k tomuhle střílecímu, tak mě zabije. A ono se tady asi čekat nemá, když je jich tady nekonečno. Tak je blbost, abych je tady všechny zabíjel, ale mám běžet určitě furt dál.
No, to, až se to zastaví a pak je tady mám teprve mlátit. To zkusím. Tak. No. Se otočím, že chci zdrhat. Přijde a mají znemí. Já už jsem zase nahoře a tady nechci být. Tady kočka v popelnici, místo aby tam bylo něco, co potřebuju. No. A teďka tady budou střílecí. Ježíš, to jsou asi tyhle ty klouzáci. No, střílecí. Než se to nabije, já to potřebuji používat rychlejš, než... Tak teď to mám nabitý. Tak nabitý, hodím to, zabije ho to. Nabitý, hodím, zabije. Nabiju, nezabije, ale mají zde mít zezadu. Klouzáci. A je po mně? No je to možný. No, takže jinak, mám jinou taktiku. Vemu si Batmana. Zřejmě na tom nezáleží. Takže si vemu jeho. Ten vypadá líp aspoň. A budu se připojovat. No ale kdybych hrál nějak opatrnějš, tak to stejně mi nepomůže. Takže já zkusím teda běžet furt dál, dokud se nezastaví ten obraz. To už jsem trošku zkoušel, ale moc mi to nepomohlo, tak doufám, že mi to teďka pomůže. Ježíš, já jsem to hodil blbě. Nechám si to nabít, tak. A červenou chci. Tak. A mám rozdvojku. Dobře. Nevím, jak se jich mám vyhnout teda. Teda nevím. Takhle zabiju. Tady se to zastavilo. Tady je musím vymlátit. Tomu bych rozuměl. A ještě mám tyhle ty dobrý střely. No. On přijde. Já vím, že bude máchat. A snažím se zdrhnout nebo ho zbít nebo cokoliv. Ale už to zkrátka nestíhám. Ten to schytal pěkně. Chci červenou. Tak, trojitý, tohle není dobrý, aha, už jsem na něco přišel, ono stačí držet a pak házím, no jo, tak teď to bude jednodušší, doufám. Takže i když jsou u mě, tak teďka je snad nebudu, počkat, že tady zase všechny zabijím na místě a mám jít dál. Za to jsem úplně nechtěl, já jsem chtěl, aby to sejmulo toho tlustýho. Ale ho můžu vlastně udělat takhle normálně. Tak pojď. Mrtvej. Jau. No zrovna, když mi to začalo tak krásně jít. Dobře, asi půjdu sem dolů a zabiju vás odsaď, mě to jedno. Když držím, tak on pořád střílí. A nebude se zdržovat tady s mlácením. Au, jednu střelu do mě pustil akorát. A jdu pryč, a jdu pryč. Oni jsou ještě rychlejší než já. Srdíčko, dobrý, plnou životnost. Červený. Rychle pryč. Tady se to zastavilo. Rychle to vyřešit. No, ještě to úplně v ruce nemám. Netrefilo mě to. Já tady nemůžu čekat, já potřebuji jít. Já furt mám pocit, že tady musím je vyzabíjet a pak jít dál. A to ne. Ježiš, tady je. Tady byla určitě lepka. No. Uf. A no, já jsem tam ztratil celý život, no. Tak to je po mně. Au. Mám život. Jo, on ještě žije. Já myslel, že upad. On skočil dolů jenom dobrovolně. Ne. Já co tady mám dělat? Nechytej se tam.
No už jsou tady zase z obou stran, no. Kočka nebude. No, teď jsem si vzal něco, co jsem nechtěl. Zase tady to. To jedovatý, to není moc účinný, aspoň mi to teda nepřišlo, ale padají dobře, hele, nějaký životnosti, dejte mi to. Další životnosti, power up, který jsem si už nevzal. Dobře, no tak já se připojím, no. Zatím ten recept na to neznám, teda nepřipojil jsem se náhodou, doufám úplně na začátek. Přijde, že jo? Že jsem na začátku. Já si myslím, že jo? Určitě jo? To jsem se nemusel připojovat. Ježišmarja. Dobře, chtěli jste to. Tak já se naučím, odkud přicházíte a zabiju vás všechny. Chtěl být ještě jako hodnej. Počkám si. Já si ani nepočkám, aby se mi to nabilo. Nebudu brát ani ty popelnice, protože to mi zabije víc života, než si když tak z nich seberu. Sakra. Tak. Vyběhne. Jak si vyběh z druhé strany? Co to znamená tohleto zase? A zase. No. O, špatný, jsem to rozstřelil blbě. No, teď jsem zametl úplně někoho, koho jsem zametat nechtěl. Co se to tady děje? To tady vždycky padal tenhle ten bordel ze zhora. To jsem si nikdy nevšiml. V zápalu boje asi. Nebo nevím, to si teda podívám příště. Ale už to dopadává. Jsem chtěl dolů. Nemůžu jít dál už náhodou? Nemůžu. Až teď. Takže teď půjdu zase s mojí taktikou. Tak budou životnosti. Takže jdu, jsem si to vzal ku podivu. Tak jdu zase pryč. A teďka je tady potřebuji vykrosit. Tyhle ty tlusťoši. Něco. Jo. Nahoru nejdu, tam vím, že je to nebezpečný. Radši zůstanu tady. A na kraji obrazu je to taky nebezpečný. Jo, tohle jsou skluzavčáci. Zameteno, skluzavčáci. Tlusťocha jsem neubil. A už jsem zase skoro mrtvý, ale mám ještě život. A modrý jsem nechtěl. No, tady byla určitě zase životnost, jo? Takový ty malý srdíčka. Kočka. No, malý srdíčka. Tady budou další. Power up, vem si tohoto počít. Já tady nemůžu. Tak, konečně. Zastaveno a můžu jít dál. Tak zase to proskáču, neproskáču, tady už bude boss. No, tak tady na něj nevím, jak teda. On mi to bude střílet do hlavy. Ježišmarja. No, tak tomuhle bych se ještě nějak vyhnout dalo, kdybych neumřel. Ano, tak to bylo rychlý. To jsem teda nečekal. No a když se teďka připojím, tak já budu zase úplně na začátku. Já se nedostanu ani z prvního levelu. Co děláte srandu? Teda ne. Ne, zelená. Počkat. Musíme pochopit, jak se to má hrát. Nemůžu tady blbnout a zkoušet po každý jinou taktiku. Takže já tady budu na začátku, budu je hodinu zabíjet a pak teprve 100% už budu vědět, že tak se to dělat nemá. Protože když je tady budu zabíjet, tak mi to k ničemu nebude, že jo? Oni budou chodit pořád furt dál. A tady to ještě ne, ale tam dál, když na mě střílejí, takže nemá smysl, podle mě, je tady zabíjet.
A já mám pořád tu tendenci tam právě vymlátit a pak teprve jít dál, což je nesmysl. Musím změnit taktiku. Tady je jasně vidět, že to tak nejde. Ale že to není na čas. Já si tady můžu nabrat 1 000 000 bodů. A třeba za nějaký skóre dostanu životy. Tak, takže tady víme, že tohle není cesta. Že když půjdu, a ještě je možnost, že půjdu pomalu. Půjdu pomalu dopředu. Jestli to k něčemu je. Podle mě taky ne. No i když, jako je to trošku bezpečnější, možná. Ale až tam začnou chodit ty tlustý a podobný. A střílecí. Tak to bude dost blbý. No, uvidíme. Zkusím pomalej postup. A hlavně já, když takhle pořád střílím, tak já si nikdy nemůžu nabít tu zbraň. Takže já si myslím, on mi majznul. Zkrátka musím rychle běžet. Co to jde? Počkejte, jsem tady na konci, že jo? Abych je tady nemlátil zbytečně. No. Sakra. Jsem vystřelil. No, takže pomalý postup je zbytečnost. A hlavně ten pomalý postup přestane fungovat, když tady začnou chodit ty střílecí nepřátelé. No to se nedá. Já musím zkrátka mazat pryč. No, já mám 0 životnosti. Ten velký nepřítel přijde asi z takové strany, podle toho, kde já jsem, anebo úplně náhodně. Asi úplně náhodně, anebo nevím. Jo, padá tady ten bordel teďka, jsem si předtím nevšiml. No, jsem měl celou dobu 0 životnosti, já to věděl. Stačila jedna rána a bylo po mně. No počkej. Můžu jako nějak ještě vejš? Bych chtěl moc asi. Tak. Jsem to vyvedl. Tak. Můžu jít dál, takže teďka si můžu nabít. Tady chvíli nikdo nebude. A teďka už tady zase začnou všude. Vezmu životnost. Prčic. Ne, tady mě nejvíc zabijí ty popelnice, protože já si je chci vzít. A kvůli tomu mě zabijou. Sakra, jsem si chtěl nabít, no. Jediná šance, kde si můžu nabít tu zbraň, tak je po tom, co se zastaví ten obraz. A já to tam vystřílim. A nesmím se pohnout dál. Noc heblo. Jo, tak tady jsou zase ty skluzavčáci. Tentokrát mě nedostal. Lásky jsem měl kop. Možná tohleto kopání taky používat. Půjdu radši nahoru. Jo, jenže skluzavčáci mě tady sejmou. My mě sejmou úplně. No já se opravdu nedostanu z prvního levelu, je to možný. Nebudu se připojovat, až ve druhým. No ale jak mám zabít toho bose, sakra. Jak se tomu vyhejbá, to je všechno tak strašně rychlý. Já to vidím bledě teda. Jakože se dostanu k bosovi, to bych ještě viděl růžově. No, růžově úplně ne, ale barevně. Ale zabít bose, to už vidím černobíle. A tady mi neřeknou, jestli je to lepší ten druhej, nebo není. Podle mě je to úplně stejný. Takže teďka pádím dopředu. Leto. Počkejte. Leto si jenom rozstřelím, tak. Musí červenou a pádím dopředu, tak.
Ne, jsem chtěl vystřelit, ono mi to omlátilo. Tak. Tady to musím vymlátit. Je to je začátek, to je úplně jednoduchý. Tak. Pohodička. Tak, teďka si nechám nabít, tak a jdu. A nezastavuju, dokud tady nebude něco. No já jsem si vzal modrý, no, tak to je blbý. To jsem úplně nechtěl. Tak, tady musím zastavit. Ale teďka mi to docela jde. Teď jsem spokojený, já mám plnou životnost dokonce. No jenže mám blbý střely. Já ho ani nezabiju s tímhletím pořádně. Jdu dolů, tady nebudu. No, stříleči, no, tento. Že nevím, jak se jim mám vyhnout, když takhle už maria. Čekat, třeba mě netrefí, když jsem takhle. To je blbost, to na mě jenom nedostřelej. No, on si to projde a ještě mě nabere. No, už jsem zase skoro tuhej. Jsem nevěděl teď kam, no. Přijdou ze všech stran, že jo? Kdyby aspoň přišli, no, jsem si nestihl ani tady nabít. No, kočku jsem trefil. Já jsem chtěl, abych zamet ty popelnice a vzal si to, vypadněte. No, tohle jsem si chtěl vzít, no. Takhle, aby jsem to chtěl zamíst. Nechte mě. Ne, on nezhebne, nechá do sebe střílet celou dobu a nezhebne a nezhebne. A tenhle ten zase z tebe skákat. No ale tohle bude asi taktika. No, takže by to byla nějaká taktika. Lepka, já vím, že tam bude lepka. Jak to, že už je tady jenom jeden tenhle pytlař? Že tady byly tři. Chtěl vzít, když tam byli tři pytlaři. Ježíš, zase tyhle ty skluzavčáci, ty nemám rád. Ale nějaký blbej, no a stejně mý natáh. No, ty nahoře takhle sejmu, tyhle dole nemá cenu ani utíkat. Sakra, jsem se nějak ztratil. No já tady jsem v nebezpečí. Od těch malejch. No, velký mě nabere a je po mně. Tak hezky mi to šlo. Kde se stala chyba? Chyba se stala tam, že jsem trefil kočku, jenže zase, když já furt utíkám dopředu, no tak oni se tam nashromáždějí a pak mě sejmou. Jestli zjistím, že tady mám nějaký speciální útok ještě, který všechno zamete, no tady opravdu nic není. Kredity, muzika a nic. Asi nechci brát tohohle zelenýho. Musil se tohohle. Pak bych si ještě myslel, že je v tom nějaký rozdíl. Takže. Já bych potřeboval brát všechny tyhle červený. To bych byl pak spokojený. No, že mám tyhle dvojitý a trojitý střely, až se vemu power up. To by se mi líbilo. S tím by to šlo úplně v klidu. No. Úplně v klidu, kdybych tam nebylo nekonečno. Já jsem bravurně odhodil tu nabitou střelu. Tak, nechám si to nabít. Nabito. Nemůžu to nějak úplně přebít. Což tady teďka budu díl čekat? Přijde na mě někdo? Třeba ještě vejš nebo něco? Já chci vidět další level. No, takže já musím běžet, abych ty popelnice tam nechal. Zkusím prostě běžet, ať mě nezlákají ty popelnice. Oni mě stejně zastaví ty nepřátelé, ale jdu na to. No a tohle se mi stalo i předtím. Už vím, kde se stala chyba. Vzal jsem si modrý střely. To nechci. Takže po prvním, jak chci běžet,
Nesmím si vzít. Musím tam prostě zastavit, vymlátit to a počkat na červený. Pak bych měl trojitý, no a tady s tím já nic nezabiju. Jde to nějak jako kvitnout a dát znova. To už nemám šanci tady s tím. To je hrozný flusátko tohleto. A k čemu je to dobrý a modrý? Je to horší než ty červený. By mělo být spíš účinnější, když to není takový rozprašováč. Nebo rychleji se to nabíjí? Možná se to rychleji nabíjí, no. Ne, na prd. Au. On tam přilítne a hned začne pálit. Ne, nabít. Tak, i když modrý, tak aspoň nabitý modrý. Popelnice nechám popelnicema, mám stejně plno. Tady když jdu horem, tak je to bezpečnější, ale pak, když už je tady musím zabíjet a dole jsou malí, tak je to nebezpečnější. Já jsem ještě udělal. Jsem nečekal, tohle nedodělám, ten nebyl načatej, no, jasně. A tamhle dole, počkejte, co mi posunul obraz? Tam je přece ta lepka, ne? Není, tak to bylo jinde. No tam by se neposunul obraz vlastně, no. Počkejte, já chci jít horem. Tak. Teď chci dolem, teď chci nahoru. Asi umřu. Tak, tady byla. Počkat, teď jsou malí, ty jsou nebezpeční, když jsem nahoře. Ježiši, Maria, sjížďáci. Jsem se zrovna kouknul, kolik mám. Chtěl jsem říct, že mám nula a v tu chvíli mi ji prdnul. No tohle nemůžu přece normálně se tomu vyhnout. Tady skopu takhle ze zdola. Já jsem k tobě nechtěl, já jsem tě chtěl skopnout ze zdola. Co když vás taky skopu, tak? Pojď si nahoru. Jsem to provedl, jsem ani nechtěl, teda to chtěl jsem samozřejmě, to bylo promyšlený. Tak nabito mám, nula životů, no to. Kdybych měl plno, ten oheň je pěkný. Kdybych měl plnou životnost a byl tam hned boss, tak stejně neměl šanci. Hele, konečně mám svoje střely. Životnost. Power up, životnost. No ale mám málo. Oni strašně berou. No, před chvílí jsem měl ještě hodně. Teďka mám prd. No, teď jeden nahoře, jeden dole. Ale to vadí. Proč on se tady nenechá normálně zabít? Tak. No a já jsem zase úplně bez ničeho. Do mě stačí cvrknout a je po mně. Já půjdu horem. A tady je boss. No jasně. To jsem čekal. Co to dělo, sakra? Nekoukej na mě! Aha. On kouká na mě, potom zaměří a pak žhaví. Co je? Co dělá? No jak se tomuhle... Tak tomu prvnímu útoku už vím, jak se mám vyhnout, ale tomuhle... Tomuhle nevím. Ale pořád mám takový pocit, že vím, jak to udělat, akorát se mi to nedaří. Jako dostat se k tomu bossovi. Toho bosse teda nevím. Minule, jak jsem měl hodně životů, no tak když se tam dostanu se všema životama, tak ho ukrouhám už. A stejně se mi zdá, jestli tady nedělám nějakou úplnou blbost. Třeba to jde úplně krásně dodělat. Ne, jsem ho nechtěl. Ono se to samo odmáčklo. A já to hraju zbytečně těžce. No, teď mi to nepůjde. Počkat, ale tady byla ta zrada. Tohle jsem si vzal a pak tam byla zrada. Kde ta zrada byla? Ta byla až někde.
Jo, tady zatím zastaveným, myslím. Byla ta modrá věc, kterou nechci. Já chci červený střely. Co to je? Život? Hele? Tak teď nesmím dělat blbosti. Už mám život navíc. Už se nestane nikdy. No, tamhle to je. Teď si to chci všechno vzít. Jak to, když tam byla modrá? Už ani barvy neumím. Byla tam červená. Ono se mi to muselo přepnout, ale ne, tak hezky mi to šlo, už jsem to měl skoro dohraný. To je škoda. A ještě power up, takže bych měl, no teď ani nezabiju tady toho prdolu. A teď přijde z druhé strany, jo. Chodí asi z té strany, kde to má dál ke mně. Jste v pohodě a teďka přijdou stříleči a sjížďáci. No, ještě se do toho budou montovat tyhle ty. Je. Dobrý. Kdyby mi aspoň nelezli, dozelí sem nahoru. No, zůstaň si hezky dole, takhle chcípni, já si takhle půjdu nahoru. Už to začínám umět. No, když je proti mě jeden, tak je to v pohodě. Vždycky jsem mu ji natáh. No, ty mu ji natáh mě tou střelou. Ne. No, jsem se nemohl rozhodnout kam. Takhle to skončilo. No, za chvíli umřu, sakra. Takže nabito mám a rychle pádím dál. Teďka mě nic... Jenže mám zase blbý střely, no. A nepůjdu pro ty popelnice, to je moje smrt. Zabiju, tak. No hele, to stačilo zabít toho velkýho a můžu jít zase dál, tak já je tam nechám. Tak. No, teďka nevím, koho mám zabít. A je tam nějak moc. Jo, počkat. Není tady náhodou výbuch? Je, dobrý. No, tak tady nechci být nahoře, tady mě budou podebírat furt. Sjížďáci. No, teď nevím, co s ním mám dělat, já střílím na maximum. Zdrhnout, nechat si to nabít a pak je odprásknout. Nebo je takhle nakopat, taky možný. Je na jednu ránu mrtvej. Ne, sjížďáci ne. Se bojej, takže já můžu takhle pomalinku, ale jistě je tady zabíjet. Ten šel nahoru. Tak. Tam jsou popelnice. Zelený ne, dobrý. Pryč, pryč, nahoru, zabít a jít horem. Tak, nezastavovat, tady jsou sice životnosti, ale to by mě zabilo víc. Radši tam nejdu. Kdyby tady bylo konečno nepřátel, tak bych tam šel. Všechno bych si to krásně vyžral. Takže... Takhle bych skončil, kdybych tam šel normálně. No, srdíčka. Počkáte, jak chci jít horem, tak. Boss. Tak, ukaž se. Nažhavý. Ne, jsem neměl skákat. No, dobrý, no, já se ale... Sice hezký, že se umím... Co jsem si to vzal? Jo. Tam je další. On tomuhle se přece nemůžu nikdy vyhnout. No, teď jsem si vzal ty blbý modrý. Ne, nevzal. Já se tam netrefím. Ono to nestřílí prostředkem. A já jsem to nějak skopnul. A teďka mám trojitý. A do prčíc. Mě se přejede. Tak buď do něj můžu střílet, nebo se můžu vyhejbat. No. Ještě mu se rozjede a zajede. S
Stávej, dokud stojí. No, už mu to zničí, už to čoudí. No. Tohle jsem se mohl vyhnout. Čekat. Kdybych ho skopal, to bude možná účinnější. Cípni, prosím tě, cípni! Ne, on nechcípne, ne? No, jestli není teďka po něm, tak už teda opravdu nevím, ale... Co to je? Šašek! Hází bomby! Já jsem se zabil o ten jeho kýbl! S vypětím všech sil vypadal docela jednoduše, že bude jenom házet bomby. A já se dotknu jeho kýblu a chcípnu. To snad není pravda. A ta druhá část už nevypadala tak hrozně. Protože já jsem to sice dělal blbě, že jsem se spíš nevyhejbal. Když střílel dokola, tak to se moc vyhnout nedalo. Ale když zase jenom žhavil, tak tomu docela jo. Ale ještě bych potřeboval vědět, jestli to mlácení je účinnější než to střílení. No ale že z toho vyjede ještě šášula. No, tak to teda, kolik to má fází, nebude pak konec hry už. Podle té obtížnosti by to odpovídalo teda. Nechci zelený. Tohle chci. Tohle... Ne, nemůžu si tady ani nabíjet zbraně. Všechno zhebne. Zabiju tady všechno. Dejte mi ty baterky. Můžu jít dál, nabít. Jdeme dál. Chci sudy. He, červený. Mám to, paráda. Nezastavujeme. Mám trojky. Roztrojky, tak se mi to líbí. Vybouchne to tady všechno. Počkat, jsem mohl zůstat dole. Tady ho sejmu krásně teďka. Tlusťocha. Ježíš, on přišel z druhé strany. No. Krásně ho to ukrájí. Ježíš, jsem se nějak neviděl. Na rozdíl od té modré zbraně. A půjdu pryč. Pozdě jsem šel pryč. A jdu pryč. No ale já tady zase nemůžu. Je to trošku zmatečný, protože když jsem úplně dole, tak abych střílel do strany, tak musím střílet šikmo, a když jsem nahoře, tak musím jenom do strany. To jsem právě nechtěl skočit dolů. Jdeme pryč, rychle. Srdce. Nevím, jestli mi to pomohlo. Asi ne, asi mi to spíš uškodilo. Tohle chci. No, zabilo mě to, no. Tak to jsem si brát neměl. Asi podle mě už nepůjdou větší střely. Ale teďka už mám do sebe jednu menší. Takže jak mám trojitý, tak už se na všechno vykašlat. Možná i na ty životy, protože to stejně skončí akorát hůř. Jsem ho nakop. Jsem čekal, že nakopne on mě. Ale tamhle je ještě to. Já to moc dobře vidím. Že je tam tohle. A to chci použít tady na ty sjížďáky. No a nedostal jsem život. Když další sjížďáci. No, nevím teda, co s tím mám dělat. Dobrý, můžu jít dál. Mám málo života. Vez ten, tu popelnici jsem si možná... Asi je přestanu brát a pak to bude blbý se mnou. Že by to jinak bylo dobrý teda.
A jdu pryč. Já nejdu, ono se dál, jít nedá. Sakra, no takhle jsem chtěl tak. A teď je tady boss. Au. Žhavič. Nevím, co jsem si vzal. Asi červený, protože mám trojitý. Jo. No, teďka mě trefí, někdy mě netrefí, tady s tím kolotočem. A můžu střílet i takhle. Nevím, jestli mě to zabije. Ne, žhavič. Žhavení se dá uhnout. Jo, tady mě nezabije tím balónem nahoře. Oprči, co jsem dělal blbě. Dělám blbosti, ale už mám nějakou taktiku na ní. Třebu být nahoře furt. Tam budu spokojený. Žavení. Moc teďka spokojený nejsem. Ale furt víc než normálně. Já nevím, jak mám vyhnout, asi nějak. Žhavení. Takhle jako ho moc netrefuju. Ale hele, už mu hořej pásy, už mu to zheblo. A teďka já musím k němu, ale. Jo, takhle je to bezpečný. Zkusím nějak takhle takticky. Tohle by už měl být v pohodě, trošku. Tak. A teď šáša. A nesmím se dotknout kýble. Au, hodil mi to na hlavu, hodil mi to na hlavu. Jo, oni nejdou se střelovat. Aha, to mi nikdo neřekl. Já jsem si doteď myslel, že jdou. Nebezpečný kýbl. Au. A možná, kdybych šel horem. Do prčic. Tak příště budu nahoře. Nechci připojení. A dobře, já se jednou teda připojím. Jestli ho teďka porazím a budu mít zbytečně o jedno připojení míň. A tady nic není, tady to vím, to beru vždycky. To vždycky k ničemu. No, tak už mám polovinu ubráno, úplně zbytečně. No, ale když jsem se připojil, tak teďka můžu dělat trošku blbosti. Já se teda podívám tady do těch dalších... Ale život. Tak teďka už dělat blbosti nemůžu. Já jsem si chtěl vzít tyhle popelnice další tentokrát. Tak je tady vždycky nechávám, protože tady někde jsou power-upy. Jo, tady. Hned v té další. Tak. To se mi líbí. Teďka mám trojitý maximálky, podle mě. Hezky je to zametlo. Ale teďka tamhle mám bombu, to jsem chtěl ale na ty sížďáky, bohužel. Jsem si to rozstřelil. To zabiju teďka. Tak. Všechno tady zametu. Nedoběh ke mně ani. Hezky jsem ho přeskočil. Ale teďka tady budou sížďáci. Ne, ještě ne. Já jsem si zpět tlačítka, jsem chtěl vyskočit. Aha, oni tady nebudou vůbec, sakra. Dobře, nevadí, jdeme pryč. Co bych to takhle sestřílel ze zdola. A vzal si to. Kto jde? No, takže ne. Jo, tyhle jsou nebezpečný asi ze zdola. Tak jsem si vzal, co to sakra je? Oh. Tak to je čtvrtý power up. Jsem myslel, že maximum jsou tři. No teď mě to tak ale vyděsí, že já tady zhebnu. Ne, já jsem ztratil moji taktiku pryč.
Tak. Nechte mě, nechte mě, nechte mě. Lebza, no, to jsem si měl použít až na ty sížďáky, sakra. Teď, ale nevadí, já mám teďka pořádnou zbraň. Bylo jasný, že on tam přiletí a hnedka vystřelí. Ty padají jak mouchy. Jenže já už mám, já už taky spadnu jak moucha do prčic. Škoda, jako mám mega zbraň zrovna. Ty vodu, ta nabitá. To zamete, to bose zamete na jednu ránu. Bych potřeboval životnost do prčic. Ne, já to nechci, to nepotřebuju. No, nevím, tam asi nic nebylo, teď jsem si vzal další power up. Teď zabíjej tyhle ty nuly. Životnosti. Aspoň dvě malý srdíčka, to není úplně na nic. Teďka tady bude boss. Nedostřelím, sakra. Mě tady zabije, to je škoda. Ale už mu to hoří. Jo, aha, no, když mu to hoří, jak mu to potom chcípne. Ne. Stačilo dělat moji taktiku, já už jsem šel napravo, protože tam to mám vyzkoušený. No, hele. Pořád nemám... Tu speciální mi nedají, no. Co to na mě koukalo a nic to nedělalo? Tak, šašku jeden. Tak a teď se ukaž. Nebo radši se neukazuj. Co ještě z kopu? Já nemůže ty bomby aspoň házet nějak náhodně. Ne, to hází přesně na mě. Ještě jednu tam mrsknul. Kolik máš tý životnosti? No konečně, teď už seš doufám tuhej. No, rozmontoval jsem ho na kolečka. Pak, že to nepůjde, sakra, co? A zrovna, když jsem se připojil do prčice, já to říkal. Ne, já musím se zdrhat, hned oni mi nedají chvíli klidu. Takový jistý vázy, to musím rozbít. No, životnosti, všechno mi to ulítlo. A tady nemůžu chodit ani horem. Hele, dejte to sem. Tak. Hele, už mám zase ty svoje. Ultimátní zbraně. Životnosti. Ne, to spadlo takhle nějak divně. Co to tam je, to modrý dole? To asi bylo nic. Co to je? Zase nějaký dynamitník. Nějaký modrý oko tady leží. Ježišmarja, co to je? Vrtulníky. Nech mě! Já chci dolů, tady nechci být nahoře. Tady mám jenom zabíjet. Nechce se ode mě ještě něco. Tam je nalevo rozbitý okno. Nemám rozbitý napravo nějak. Řekl bych, že ne. Dobrý, nabiju si. A jdu! Ježišmarja, mě nenechají ani nabít. Už je tam zase tenhle granátník. To je jak ten šáša, akorát že hází granáty. No, dynamity teda. Mají se mu power. Jsou nějaký životnosti. Hezky, mám ještě lepší zbraně. Ale životnosti mi dali, ale málo. No, je to tady zastavený, musím všechny zabíjet. Sížďáci. Tam někdo je, sížďák, no samozřejmě to nejhorší, co tady může být.
Ale už jsem utíkal. No, tomu se nedá pořádně utíct. Všemu. Když potřebuji změnit směr. Ale já mu ty dynamity můžu zničit ve vzduchu. Lebza. Tak, všechno zeblo. Bohužel moc vysoko. Hele, z těch vrtulníků běhají srdíčka. Život! Hehe. Ty parchante na dálku tady. Ale když ti to jde sestřelovat, tak to nemá šanci. No, tak já bych je potřeboval sestřelit teda ty vrtulníky u sebe někde. Abych si to z nich nabral. Ne. Tak, červený chci, tak. Ježiš, tady něco bude. Oni mi dali sice tyhle ty super zbraně, jenže to vlastně není rozptyl. Tím nic netrefím teďka. No, jsou nějaký velký výbuchy těch vrtulníků teda teďka. Kolik mám životnosti? Ještě něco, jo? Moc dlouho to nebude trvat. Jsem někam došel. Proč ty srdíčka nepadají dolů? Já je potřebuji tady, u sebe. No? Jde to sem všechno. Ježišmarja, boss, zase šáša. Zase ten s těma bombičkama. S těma jeho. Ale vypadá, že dělá jenom bombičky. Ale už je po něm. Už je nějakej slabej, když nemá kýbl sebou. Doplníme, mám plno. Já žiju. Zázrak. Já mi tomu nechce věřit. Tady něco poletí? Ne? Tak nabiju a jdu. A dokonce tady ani nechodí nekonečno nepřátel. Au. Ale dobiju, nevadí. Takže když z nich takhle padají. Co je zase tohle? Tak je to dobrý. Nemůžu to zničit. To mě bude chtít chytit, anebo... Ježíš, už je tady zase. A teďka dostal velkou. A chytne křeslo pod zadkem a jede. Počkat, počkat, co se to tady děje s tím jeřábem? Au. Já jsem ho chtěl sestřelit, ale on mi spadlo něco na hlavu. Boss. Ajajaj. Jajajaj. Ten boss. No jasně, že hák mě zabíjí. Au. Já mám silný zbraně. Jsem minule neměl šašku. Taky nevypadá úplně těžce. Ale? Teď si to vyřídíme ručně. Se vzteká. Já jsem to dal? Jsem v dalším? Je, hele, nějaký dáreček. Mám si to brát. Tak, mám to. Hezky. Pořádný rozprašovák. Je. No tak to bylo uvítání teda. Být. Já nechci spadnout dolů. Rozhodně ne. Takže z toho nevypadly žádný životnosti. Jako větší zbraně už snad nemůžu mít. Tak. Ne, zelený nechci, rozhodně ne. Tohle chci, to taky nechci. Já nechci nic, já už všechno mám. Mě tady ukuchaj. Další power, kolik těch powerů mi dají. Nevím, co to je, ale všechno to chci zabít. A hlavně byste mi mohli dát životnosti. Tak se mi to líbí, ale víc. Vrtulníček dává životnosti? Už ne. Já doufám, že nemusím jít dál, že to tady je zastavený. To tady nebudu zabíjet týden.
Řekl, že ne. To tady musím přežít. To já mám trojitý tyhle mega. On se to furt vylepšuje. Yeah. Dobře, dobře, jdu. Tady je velký dáreček. V tom bude asi zabalený šáša, ne? A nebo to není dáreček, to je spíš asi nějaký, nějaká sanitka. A kdybych tady měl normální střely, tak teda nevím. Počkat, já si mám jít dál, jo? A já nemůžu, když střílim. A jsem udělal krok a hned mě to kuchlo. Ale opravdu musím, no. Životnosti. Tohle to je šílený. Tam bude nějaký tlusťoch, že jo? Takový nákladák přímo pro tlusťocha. Hodnej. No jo, já to věděl. Životnost, tak se mi to líbí. Mám plno. No. Už se to dá. Tady to se zastaví a něco tady bude. Zase tyhle ty bomby. Tak na, ale... Mě tady přizabíjej. Vrtulníček. Lebza, která všechno zabije. Dobrý. Mám životnosti, já se tam bojím. Ale tady, jak jednou umřu, tak už končím. Nebudu mít rozptyl a s tím tady neudělám absolutně vůbec nic. Au. Nabijeme a jdeme. Že jsem tomu stihnul zdrhnout. Tomhle se nezdrhnu. Trošku, ale pomalu, ale jistě mi ubývá životnost a já si ani tady nezbírám, když už mi něco dají. Tady zase něco bude. Doufám, že ne zase ty bombičky. Bombičky už nechci. Boss. Šáša. Teďka si pořídil balón. Co to? Žrací balón. Jak se tomu mám vyhnout? No nevím teda. Tomuhle jako vím, jak se vyhnout. Ale co tam předváděl předtím, to nevím. Tomuhle. Kam šel? Vrať se. Šašku. My spolu ještě neskončili. No. To mám jít asi úplně na kraj. No tohle bys mohl udělat furt. Ještě žel na druhou stranu. Bombičky, no jo, co jinýho. No ale... Co bych takhle střílel šikmo? Trefuje tě to? Wow! To netrefilo. Střílej na druhou stranu ty bombičky, jako před chvílí. Ale minule jsem tě zabil tak rychle. No, za chvíli zhebnu. Neměl jsem skákat. No a do prčic. Už by mohl chcípnout, ne? No. Další vynález mu bouchnul, ale to ještě nebude konec, že ne? Už si kreje oči, nechce to vidět, ale už zase bude brečet. Ne, zebne, jo.
A jdu dál. Level 2, ty profio, to byl první level tohle. To si děláte srandu. S nějaký ninjové s kulometama. Nechte toho, nechte toho. Nevím, jak se tomuhle mám vyhnout. No, nevím, jak se tomu mám vyhýbat teda. Oni mi tam přinesou sice srdíčka, ale jak si sebrat si je, to už je trošku problém. Když je zabiju ještě nahoře ke všemu. No, teďka už si je trošku sbírám. No, teď jsem si je trošku nesebral. Dobrý. No, tak to nevím teda. Sakra. Ale oni střílejí strašně rychle. Já nestihnu vůbec zareagovat. A je. Ale. Ha, ha, ha. A je. To vypadá na šášu. Co to sakra bylo? Tak jsem se tomu měl vyhnout asi. A už je to tady zase. Takhle nějak. Tomu se asi vyhnu líp než tady těm střelám. No a jak já vím, kam on to hodí. Ježiši Maria. To není úplně lehký. Tady musím počítat s tím. Těm kulkám se asi moc vyhnout nedá. Ale musím počítat s tím, že oni mi dávají srdíčka. Hezky jsem mu dal hlavičku. Nechci, tohle nechci. Já chci červený, tak. Z toho sudu jsou srdíčka. Já mám plno. No, sice plno, ale mám poslední život. Nechcete mi někdo dát život někde? Protože jsem se dostal takhle nesmyslně daleko do druhého levelu. Levza. Plný srdce. Se nedá, to ne, se nedá stíhat všechno. Poprčit s málem jsem si vzal to, co jsem nechtěl. Dobrý, žiju. No, kruci. Tak jak to hodíš? Pojď trapně. Lebza. No tak já vemu lebzu, ono mi to spadne na hlavu. Co to je za bonus? Naštěstí tady bylo srdce. Je, život. Mám život. Paráda. A teď tady bude boss určitě. No jo, už je to tady. Děla. Je. Já mám blbou zbraň modrou. Kde jsem to sebral, sakra? Tohle nevypadá úplně těžce. Ale nejde mi to. Nevypadá to těžce, ale nejde mi to. Možná kdybych stál jenom a pořád střílel nahoru, tak by to bylo mnohem jednodušší. A vyšlo by to na stejno. No co to tady vyvádím? Ježíš, ještě tohle do toho, jo.
Ne, on mi to ustřel pod nohama, co to má být? Třeba zničí dělá. Ne. Ne. Ale teďka je to šikmý, takže tady mám víc místa tady, tady můžu víc uhejbat. Ta střela teďka letí dál, další cestu ke mně, takže tady, sakra, jsem byl uvězněný. A už je tam znova. Na druhou stranu, tak se mi to líbí. Když už tam leze zase, jo. Kolik mám životnosti? Moc ne. Aha, on tam jezdí nějak častěji, teď tentokrát něco jiného dělá. Poslední dělo potřebuji sundat. Dělo, dělej, cípni už. Výdržná plošina, teda sice furt padá, ale... No, už to zeblo. No ty už bys taky mohl zebnout, ne? Tam furt visíš. To je šílená hra. Nemůžu tady něco... Jo, můžu, aha, já do toho můžu střílet. No to mi neřekli. Všechno tady padá a vybuchuje. To se mi líbí. No tak teď už jsem nemohl vůbec nikam uhnout a ještě jedna rána je po mně. A už to chcípá nebo co se děje? Já už to netrefuju. Dědek ani neleze. Tak mi to spadne ještě na hlavu, ne? A dědek už zase leze. Už nemá dynamit ale sebou. Hele, jsem se ukryl. Je, to úplně jiná hra. Letadlovka z toho je. Je, srdíčka. Oni mi doplnili dokonce i na začátku. Sakra, ty srdíčka nejsou vůbec vidět. Já úplně míjím. Tak. Letadla, ale opravdu letadlovka. A, už mám lepší střely. No, prčic. A. Power up. Červený střeličky, mám ty maximálky. Ten to tak vypadá teda. Do prčic. Já tady vůbec neuhejbám, nebo... Ale další lebza. Doplníme životnosti, to je v pohodě. Sakra, vlítnu hned do toho, to ne. Takže zase doplním. No, to jsem moc nedoplnil. Já bych chtěl zkusit, jestli když nabiju, jo, taky to střílí větší střely. Já si to nechci brát, tomhle si vemu náhodou něco jiného. Teďka mám tyhle ty maximálky. A zase mi to sem budou dávat. A teďka, když se to změní, on se to nezmění, on je to furt zelený, aha. Tady se asi nezmění ty power-upy. Tak to se nemusím bát i brát, když budou mít tu barvu, kterou chci. Plno. Nabijeme. Tak. Červenou vezmu. Asi co děje. Už mám asi maximálky úplně. Tak, tohle je zase power up nějakej, ale ten už mi taky asi nepomůže, ale rozhodně mi neuškodí. Co to bylo? Nějaký zlej vrtulník. Tohle je zlý letadlo, co vyhazuje divný bomby naváděcí. A ne jednu. Au. A už mám polovinu životnosti, to není dobrý. Zhebni. No, poslech. Radši si nabiju, jestli tady nebude náhodou ještě jeden. Do prčic, on se nějak blbě ovládá. Co vy tady blbnete? Jo, tak ty mi dávali jenom power up. Potřeba nějaký životnosti taky. Au, mám půlku, to se mi nelíbí. Míň než půlku. Začíná to být vážný. Lebza. Srdíčko.
druhý jsem nestih, se ani nesnažil, protože jsem viděl, že je to marný. Začíná to být trošku šílený. No, to jsem přesně čekal, že přiletí tenhle ten. Začne mě tady otravovat zase. S těma naváděcíma bombama. Tak, zhebnul. Radši bych, kdyby vyflusnul srdce, hele, dole ty auta, jak jezdí. Si teda nabiju. Tady bude určitě boss. Ne, tady bude power up. Ten nechci, a je tady boss. Taký dvojvrtulák. Zatím vypadá, že je hodnej. Teď střílí rakety, které mu jdou sestřelovat, takže to je ještě hodnější. Ale už mu to odešlo. Počkej, já si nabiju. Něco jsem mu sejmul, tak už má jenom jedno dělo. Au, teďka mě trefil. Teďka už nemá žádný. Takže on bude něco vymýšlet. Jo, bude mě chtít nabrat. Já si to zatím nabiju vždycky, když jsem za ním, a pak mu to napálím do ksichtu, kdyby to mělo ksicht. Bude asi šáša tam řídit, že jo? Ale jedno malý srdíčko mi dal, jo. To je trapný. Ale dejte mi už konec levelu, protože... Nebo aspoň nedaj. Nebo nějaký srdce další. Na začátku jich byla taková hromada, teďka mi dávají samý power-upy. Ale životnost nikde. Já nevím, jestli bych měl být úplně vlevo. On tam pak někdo vylídne ze zadu. Jako to letadlo. No, někam jsem dolídnul do nějakých... do nějakých mraků. Životnost mi dejte. Ne, to nechci. Ale teďka se to mění, tak já nevím, co ty power-upy dělají. Já viděl, jak se to rozložilo. Na ty rakety a že to po mně šlo. Ta po mně jde. Jsem trošku doufal, že oni, když zaletí za obraz, že po mně nepůjdou, ale to asi ne. Celá ta grafika, jak je prostě hejbací. Že to není statický. Si to ani nemůžu pořádně prohlídnout. Tady otravujou všichni. A srdce, dobrý. Dejte mi nějaký srdce, honem, ještě. Připravte mě na bose, au. No, něco mi to dalo, ale... Já to nestíhám ani sbírat. Lebza. No. Další lebza. Tak jo, trošku jsem se vyléčil. Takže už jsem zase trošku naživu. A je. Nějaký vylepšený letadlo tentokrát. Ale tohle vypadá, že je lepší. Budou se střelovat takhle lehce ty rakety, které mě tam nesledujou. Doufám teda. Ježíš, oni mě sledujou. No, to jsem věděl. Hele, mě vyléčil trošku. A mám maximum. Maximum života. Ty rakety lítají za obraz a já nevidím, kde se vracej. To není dobrý. To je přímo blbý. No, já jsem tušil, že tam bude ještě jedna. Ha, životnosti, dejte mi životnosti. Tam byla lebza. Já jsem v tu chvíli neviděl ani sám sebe. Au. Sakra, jsem nějak mimo rytmus teďka už. Životnost. Modrý nechci. Mám půlku životnosti. Rychle pozbírat nějaký srdíčka. To nestíhám trefovat, i když mám maximální střely, co bych tady dělal asi s jinou zbraní. Dobrý, plno životnosti, nabito. No, to mi dá asi power up, který nechci, jak si ho vemu. Když byl žlutej. No, už je docela dlouhý tenhle level teda. Já mám hrozně širokou raketu toho Batmana. Tady tím vyhejbat, to je hrozný.
dvě pozadí přes sebe tam jedou. Stíhám všímat. Nabiju. No, nenabiju. Stíhám tam dole power up, ale nechci. Radši bych životnost. Už je tady zase tenhle ten. Ta jedna raketa zaletěla za obraz a už se nevrátila, takže a byla nějaká rychlejší, takže na to neměla. Takže to je dobrý. On střílí normálně a pak střílí tady ty dávky, které jsou hrozně široký. A na prd. Ale on asi zhebnul, když vyhodil srdíčko. Ale ne, tohle nechci. Tady lítá všude odevšad potom. No a teďka tady přiletěj. Musím vždycky dopředu. Už nepřiletěj. Ještě nějaký byli za obrazem. Oni asi nemají nekonečnou životnost. Nebo výdržnost spíš. Tady asi nějaký lékárničky. Tady jich je, já to skoro všechno neseberu. Kolik mám? Půlku, no. Protože koukám, kolik mám. No, už mám méně než půlku. On se to docela blbě ovládá, on je to rozjížděcí ten Batman. No já tady zhebnu. Zhebnu u těch, který mi dávají srdíčka, no to je blbý. Teď tady bude ještě boss. On je tady ani nebude. Zhebnu ještě předtím, než tam vůbec nějaký bude. No, to je blbý, to je blbý. No, nevím, jak to dělám, ale ještě žiju. No, zase srdíčka, jenže tyhle ty blbý rakety. Ale něco jsem sebral. A hned mi to spadlo na hlavu. No, když to použiju lebzu, tak je z toho málo srdíček. Ale nechtěli byste už ten level jako ukončit? Já už tady dělám maximum, co můžu. Jsem tady předved. Tu dlouho nevydržím. Nabiju. Teď mi sem dá ještě šášu, když mám polovinu. Power up nechci, on se mění, to stejně nechci. Jo, takže tohleto blbý letadlo, který střílí nesestřelitelný, ale ono je hnedka tuhý. Nesestřelitelný zbraně, jo, tohleto lepší, který je sice nebezpečný taky, jo, ale aspoň jde sestřelovat to, co na mě hází. Někam šel? Co tady dělá? Jsme si nedomluvili tohleto. Tak, ježiš, on je tady další. Proč mi ty letadýlka nedají radši velký srdíčko? To nechci. No, tak tady zhebnu. Tohle už nedám. Dva tyhle ty naváděčkáře. To chci vždycky nabít, abych ho se smažil. Au. No, tak teďka jedna rána je po mně. To bude teď. Au. Tak mě dokuchal parchant jeden. No, teďka mám flusátko. Tím netrefím už vůbec nic. Rychle teďka nějaký power upy, co jste mi furt dávali. Dejte to sem. Ne, oni mi dají bose, no jasně. To je zákon schválnosti. No, srdíčka, to je hezký. Tady můžu rozstřílet, děla. Power up. To není boss, to je velká základna, přímo bosácká. Já tam nejdu dolů, tam je to nebezpečné. Tady nějaký malý dělo. Ale power up. No, jenže já bych potřeboval ten... No, něco jsem si vzal aspoň. No, jasně, rakety. A nějaký srdce. Dobrý, já jsem zničil. Jsem taky zničil, tam dole na mě něco střílelo, já jsem to chtěl zničit, ale bohužel neměl jsem čas. Ne, já si to nevím, já to v obědu, protože to opravdu blbě se to ovládá. Tyhle dělat tady otravujou, ty musím sundat, no.
No nevím, musí to prostě. Už co to je? Kdyby se to ovládalo normálně nerozjížděvý, kdyby to nebylo rozjížděcí, tak by to bylo paráda. Proč to udělali takhle blbě, sakra? Nic netrefím. Já mám 0 životů, sakra, jednou umřu, je konec. Bych to chtěl vidět ještě dál. No, to se nedá, tohleto. Všichni naváděcí na mě. Game over, ale to je škoda. Já se teda připojím, ale to budu zase úplně na začátku toho letového levelu. Nebo nebudu, hele, já budu u bose, ale mám flusátko. Když to udělám dneska jinak, že půjdu tady třeba spodem. To není dobrý nápad, jak tak na to koukám. A hlavně mám flusátko. A tady je za mnou dělo a já s ním nic neudělám, když on už je za mnou. On po mně bude pořád střílet. Ty to sem. Ještě navíc ono se to hejbe, takže já nemůžu zamířit takhle na někoho rovně a stát, protože ono to furt jede na nějaký směr. Ten boss. Dal jsem si modrý power up. Ale nevím, jestli mi k něčemu bude. To se nedá vzít ani. No a tady jsem skončil vlastně. No, bych nebyl aspoň tak obrovský. Ne, tady jsem neskončil ještě. Jsem skončil až tady. No, tady toho satelitu. Jo, to je boss? No, to je celý boss, ne? Jsem si teďka všiml toho času teprve. Všechno vyžeru. Jsem tady ty malý, tady se střelit, když mě to zabijí. Protože to se nedá. Aby tam bylo. Nedá se tam na to reagovat pořádně. Tím zatáčením. Bych potřeboval sestřelit tady ty raketáky. Co pak to jde? No to, jinak by to bylo úplně jednoduchý. A pěkný. Jenže... No nevím, jestli ty raketáky vůbec mám trefovat. Jestli nemám střílet radši do toho satelitu. A nevím, jestli ho to zabijí. Jo, klepe se, takže ho to asi zabijí. Asi bude lepší, než zkusit se střelovat tady ty. Který jdou teda dost blbě. Teď se odvírá jenom občas. No tomuhle spodnímu už jsem docela dost naklepal, ale on furt žije. No mě to zabilo, jo, já jsem si říkal, že tak dobře se vyhejbám. Mějte asi hodně životnosti, no prd. Vrát mi tam dávaj. Tady si ani nejsem schopný sebrat. Chtěl by to vidět někde životnost toho bose. No, už mám zase méně životnosti než polovinu. No já nesestřelím tady tou střílnu s těma dělama. Já to střílím celou dobu, co to šlo. Mě asi něco kuchne a je po mně. Teď jsem se dostal do slepý uličky, no. Game over. 24 sekund, já bych to ani snad nestihl. Takový hezký boss, sakra. Proč je to takhle zpomaleně ovládatelný?
Jasně, všechno mě tady zapte. A střílej jak pominutý. Ten power up jsem si chtěl vzít. No, jak se to rozlítne, ty trosky a všechno, to je paráda. Srdíčka, ještě žiju. Tohle tady musím sejmout hnedka, protože to se nedá jinak. No, s těma roztrojkama to bylo paráda. No. Už se opakovat nebude. No, tohle střílí jenom dopředu, tak to tam nechám. No, jsem zase tady, že jo. No, takže jsem tady pozabíjel, co šlo. No, jestli to mám nabít a tím to potom zabít. Nevím. No, jsem zhebnul, ani jsem neviděl, že jsem zhebnul. Nevím, co se stalo, něco tam bouklo, doufám, že to neznamenalo, že jsem umřel. No, tak já myslím, že tady končím. No to, to já se chci tomu vyhnout a jediný, co udělám, že do toho přesně vletím. Že já zareaguju a ono to až po půl minutě uhne. No, ještě takový flusanec poslední to tam hodí, na schvál. Hele, já jsem to zničil. Opravdu to musím nechávat nabíjet. Že předtím jsem do toho pálil jako blázen celou dobu a nic. Zničeno. Zničil jsem ty blbý raketomety. Teď už jenom tohle. Že to nestřílí. Je, ono to začalo. Já myslel, že něco se děje. No, jak to, že teďka to chcípne takhle všechno rychle? Ještě není konec, ještě ke všemu. Ale boss už zmizel, už tam není ukazatel bose. A mám rozprašovače, si musím vážit. Nabiju, oddělám, tak. To je účinný. No, jsem viděl už 300 km předem, že do toho letím a že nebudu schopný uhnout. Protože nemám rozprašovat, sakra. Když on je tady další. Poslední život. No, to aspoň nejsou naváděčky, ale tohleto. No, jsou. No, se střílí tenhle ten parchant. Dostalo to zásah, ale bohužel tohle nejsem schopnej přežít přece. Zkouší nějaký nový taktiky na mě. No ještě je dva druhy raket. Naváděcí a normální. No to nestihnu, ani kdybych
To ještě přežiju. Jo, on si střílí kam chce. Občas do něj střelím, ale jemu se to moc... Tomu to nevadí, se mi, bych řekl. Možná musím opravdu zničit nejdřív tady ty střílny ještě. Ale to nestihnu, to nejde. Tohle to. To se nedá. Kdyby to aspoň... No, já mám času dost. Jsem trefil tu střílnu, ale ona žije. Takový menší neduch. Dobrý, no tak jsem byl zahnán do kouta, no to nešlo. Když nemám střely, tak... Když mě aspoň ty rozptily, jako na začátku, já nevím, proč jsem u mě přišel. Power. Si to teda nechám nabít. To vystřelím. Sejmu to. Tohle už jsem jednou trefil. Já jsem si vzal asi nějaký jiný power-up potom. Omylem. Tak kdyby aspoň nestříleli, když jsem blízko do prčic. Zhebni. Ne, on nezhebne. Si tam bude klidně žít. Je zase saťák. Otevři. Tak otevřel, dostal zásah. Ale bych potřeboval tady tu... Vím, že to tady takhle blbě bliká. To radši nevím vůbec, no. Se jede. A z toho vemu. No, pomohlo. To možná není tak, že když to bliká všema barvama, že si vylosuju nějakou, ale že mi to dá zrovna tu, kterou mám. Tohle ty parchante, pojď. Teď už tady nemáš dělíčka, jsi bezbraný. A tohle ti nikdo neskočí. Nějaký odvážnej sakra, až moc. No, nebylo to něčím jiným, že jsem ho tak rychle zabil předtím. Takže teďka nechcípá. No, já jsem mohl mít taky ještě jiný power-up, jo. Já mám nějaký slepý... Nula. Jo, takhle. Ono to chcípne. Já mám jenom přežít. Ježišmarja, tak proč ono se to tam jako zabíjí? Proč se to klepe, když do toho střílím? Protože on došel čas. On došel čas a ono to chcíplo samo. A nebo že když jsem tak neschopný a nedokážu to zabít, tak to chcípne samo. To taky možný. Bývá u automatovek většinou. Tohle nechci. Radši si to nevemu. No a
jsem si to nevzal, zase mám tady ty blbý střely. Jednoduchý, jak to, že nemám zase rozptyl do prčic. No, teďka mám teda přežít 94 sekund, to je nějaká blbost. Au. To mi přece nedělali takhle nudný, abych tady lítal jak pako, takovou dobu. To nebylo chytrý. A mám dva životy, takže to bych tady mohl vydržet takhle lítat. I když podle mě já je mám zabít. A on je to zničí jenom díky tomu, že jsem vlastně neschopný je zabít asi. Abych čekal teda, že umřu já, když dojde čas, ale že umře boss, to je lepší varianta, no. Hele, já jsem to zničil. Tentokrát jsem se do toho vůbec umyslně netrefoval a chcíplo to. Já nevím, jak to funguje. Nebo prostě mám nějaký jiný střely, no. Asi teďka lepší. To znamená, že bych to mohl odprásknout. Ale, a je to tuhý. Teďka už neunikne. Už nemáš obranu. Ale radši pryč. Hele, 0-2. Takže má 2 sekundy a neubývá to. Jo, to je životnost, ježišmarja, teď mi to teprve došlo a furt myslel, že je to čas. A ono je to životnost, ježiš, to bylo celou dobu u všech bossů, jo, takhle. Že to nebyl čas, ale byla to životnost. Já jsem tam ještě hledal někde životnost, že se neukazuje toho bose. Ježkovi zraky, no to jsem to pochopil brzo, teda jestli to takhle bylo, jakože asi jo. Tak to bych tady čekal dlouho, než ubyde ten čas, když do toho nestřílim. Když je to životnost a ne čas. Au. No ale tohle už přeháníte, po třetí toho samýho. To vypadá, že už bude na konci, no. Kdyby tam neměl aspoň ty pomocníky, blbý. No, on má ještě tamhle. Má 4 pomocníky. Kolik má životnosti? 34, tak já ho zabiju dřív. Vůbec si nemusím zabíjet. 20. No, do klepu. Má jenom 11. Jsem se netrefil krásně. Tak a zebnul. Máme si životnosti. Ti mám ještě dodělat, jo? Ne. A ještě se odebřou, že jo? Teď bude teprve nějaký závěrečný boss, nebo už? Nebo co? Jasně. Jeden boss došel. Co to je? Tak bude druhej. Ona mě svítí. To je dobrý. No počkej, tohle byla hra o Batmanovi a ne o nějaká letadlovka. Hra je úplně jinou hru. No, teď jsem to udělal blbě. 76 životnosti. Co to? Teďka má jiný paprsek. Ježíš, naváděcí bomby. No, já mám 0 životnosti. A ani nevím, kolik má von životnosti, radši se nekoukám. Au, 30. No. Já si vemu 26. 20, no, že by mu ta nabitá
střela nějak extra ubila, jako ubrala životnost, to se taky říct nedá. A tyhle ty střely jsou lepší, ty můžu sestřelovat, akorát, že oni stejně zabijí. Už má jenom 8-7. Já mám taky málo teda, 3. Zhebni! Tak, je tuhej. Takový mega výbuch. Uf, šíleně dlouhý levely teda. Co, to jsem teprve ve druhém v půlce, že jo? Level 3, zázrak. No teď už zase neumím vůbec hrát tady to, jak se to hrálo. Jsem v nějakých natáčecích studiích, co to je? Co to? Sakra. Co to sakra je? Ježíši, co se z nich stalo? My se spojili. Jau. Nevím ani, co to je, ale spojilo se to dohromady. Ja, srdíčka. Ale. Sakra, co to? Co to je za šílenosti tohleto? Vůbec nevím, co se to tady děje. Ani nevím, co mě zabíjí. Oni krz mě chodí a nic mi nedělají. Ale stejně mě něco zabíjí, hele. Jám. Jsou nějaký akrobati nebo co spojený dohromady. Sudíčka se tady lítají a nezbírá mi vůbec. Počkat. A já nemám zabíjet. A potřebuji dál zase. Jsem úplně zapomněl na tenhle způsob hry. Tam byla nějaká chodící bomba zase. Tohle nevím, jestli jsem udělal nejlíp. Jo, takových srdíček. Oni chodí i nějak na placato. Vrať se. To je nějaký větší. Z jednoho zabitýho si seberu jedno srdíčko maximálně. Teď dvě. Ale žiju. Jo, chodící bomba a králík. Vybuchovací králík. Je bomba. Tady všechno, všechno tady vybuchuje. Teď mě to zabilo. Já nevím, kdy mě to zabijí, tady ty akrobati nebo co to je. Jo, posouvá se obraz, takže já musím jít. Králíci, ježišmarja. Co to je? Už mě dodělali. Já nemůžu tady čekat, to je na nic. Tak, už jsem tady zastavený. Bude snad chvíli klidu. Tak. Co teď? Dáreček. Zheblo to. Další. Zase něco novýho tady dělají. Tohle v tom Batmanovi bylo něco takovýhleho. Jako ve filmu. Já, on mě to zabíjí. Ne, já nechtěl dolů do prčic. Ale úplně mi to tolik zase neubírá. Asi začne. Aha. Jasně, já se tomu můžu vyhnout, že mě to překročí. Ježiš, můžu jít, jdeme pryč. Rychle, tady opravdu nesmím zastavovat. Králíci a všechno. Ježišmarja. Jaký akrobati obrovský.
tyhle malí, tam už se jim nevyhnu, ale oni mi taky nic neudělají. Hele, co se děje? Zvedne se opona. Nějaký medvěd. Hejbe piskama. A něco mi bude dělat, co se mi nebude líbit. Mlátí pazourou. Mlátí... Au! Já jsem mu ubral teprve 10. Já mám 0 životnosti, to asi nedám. Jak se tomuhle mám vyhnout asi? Možná mám prostě jenom utíkat na stranu, tak? Pak se vrátit. Jo, možná. Že v tu dobu zrovna nemlátí tou druhou tlapou. Aha, tak to by mohlo být jednoduchý, jenže on začne určitě něco dělat jiného. Tohle nebude celou dobu. Já už to znám. Teď mě málem sejmul, já jsem zapomněl, já jsem to, ale ne. No jo, už začíná. Já jsem se tam trošku zadrhnul, no. Hele, já začínám odsaď, tak to je fajn. Když to nabiju, tak mu to ubere 1. A když takhle střílím, tak mu to ubírá 1 jako za 2 sekundy. Možná za 3. Tak to je skoro lepší. No, nevím, no. Možná to nabíjení by bylo dobrý, ale kdybych měl pořádnou zbraň, by to bylo ještě lepší. Nějaký reflektory na mě hází. Au. Ne, nebudu to tady nabíjet, já budu... Au, no to mi nepomůže. Prostě budu střílet a budu se snažit to hlavně vyhejbat. No, takže teďka to padá z téhle strany. Teďka z druhý. No a pak začne s těma očima. Z jedné strany. Z druhý. Teď začal s očima. To nevypadá, že je nebezpečný zatím. A zase z jedné strany. Z druhý, ale on už asi bude napřahovat. Ne, teďka nenapřahoval ani tou druhou. Zapne oči. Chtěl se náhodně. Teď zapne oči. Tohle ten je tuhej. 73 životnosti. Au. No, teďka to padá rychlejš. Oči. Jo, on je teďka s nima zatáčel víc. Polovinu životnosti. No to dělá každou chvíli něco trošku jiného. Co kdybych ho kopnul do držky? Ne, to prostě nepomůže nic. No. Já to stejně nedám. Já mám strašně slabý střely. 62 ještě. Už mám jenom čtvrt životnosti. No, jedna rána je po mně. Teď jedna rána je po mně. Co to je? Ježišmarja. No nestačí, že jsem tuhej. On ještě tady vymýšlí něco novýho. Teď už tam nemůže žádný součástky tam bejt. Už všechno muselo dávno spadnout. Já ještě žiju, ještě mám život. A ještě mám pak život. Já jsem byl mezi nima. Jsem to... Hlavně to tady nezabilo. Není tady náhodou nějaký bezpečný místo. Teď schválně zkusím bejt, dokud mi něco nespadne na hlavu. Jau. No, bohužel. Ale chvíli jsem si to myslel. Tak už mám zase skoro polovinu. Teďka zametá očima. Ale docela jednoduchý to zametání, tomu se vyhnout.
ještě 45 životnosti. Nežíval, mě to přizabilo. Jsem se tomu krásně vyhnul. 40 životnosti. Jau. Svářej těma očima, to je lepší. Než házet mi na hlavu tady ten bordel. Když zase dělá něco novýho. Mlátí furt. Hele, jde svářet. Tři životnosti. Jestli nezačne dělat nějakou úplnou novou nesmyslnou věc, vražednou, tak bych to mohl dát už jenom 29. A svářeníčko. To je chvíle klidu. To tamto, co dělal na začátku, to sváření, to bylo nebezpečnější, teda jak jsem se musel víc vyhejbat. No, tak to mi spadlo na hlavu, teď zase z druhé strany, tam mě rozmázne rovnou. On mě tam nažene a pak mě rozmázne. Ještě 12. Deset. Sváření dole. Ježišmarja, jsem to přivolal. Sváření nahoře. Sváření dole. Ale ani to dole není extra těžký. To padání na hlavu je horší. Au. Au. No, tak ještě mě zabil. Už jenom 6 života. Ježišmarja, to je bordel. Řeničko, au. No, ještě dodělá, ne? Co to tady na mě? Má furt menší a menší. Už má jenom dva. Dva životnosti. Já se ani už tam netrefím. To jeho čumáku. No, netrefím se tam. Jedna. Tuhej. Jsem málem ještě zhebnul. To je jako ještě něco, jo. Cípni. Ono mi to spadlo na hlavu. Ta deska. Pane bože. Zatím něco je. Já game over. A jako dál nic, nebo co? Co to má být, tohleto? Haló? Ani pauznou to nejde. Mě to rozlisovalo tak, že už to vůbec nejde, ta hra. Ale hejbe se to, neseklo se to. Já nemůžu nic dělat. Jsem měl ještě kredit minimálně jeden, ne. Ten se mohl připojit. A ještě ho tady hodinu zabíjet. A pak uhnout, aby mě to nerozlisovalo. Ono se to asi seklo, nebo co? Co má znamenat? Start nic nedělá, select nic nedělá. X. Nic. Co to seklo? No to je zajímavý konec teda. Ale závěrečný boss to asi už nebyl. I když to je teda docela našlapaná hra, tak... No asi ne. Tak těžký to zase nebylo. Bych u takovýhle hry čekal něco úplně absolutně neudělatelného. No takže tohle je teda opravdu speciální hra. Já jsem čekal normální plošinovku s Batmanem. Něco jako to bylo úplně na začátku. Ale za první mě překvapilo to, teda úplně na začátku. Pěkný intro. Animovaný, všechno se tam hejbalo pěkně. Pěkná grafika. Pak mě překvapilo u té hry, že to pozadí vlastně není, no ono je jako statický, ale že to není jenom obrázek, který se posouvá, ale je to celý prohnutý jakoby 3D efekt takovej, což se tam používá často.
No a potom mě teda překvapilo to, že to je strašně těžký. Je tam nekonečno nepřátel a já vlastně tam nestíhám nic. Když si chci jenom třeba nabít tu zbraň, tak oni furt chodí a furt mě zabíjejí, takže je to ještě horší čekat na to nabití, takže je lepší pořád běžet dál, až tam, kde se ten obraz zastaví konečně, tak tam je všechny vymlátit a pak mám teprv klid, ale ten klid už nemám na nic, teda na nabití té zbraně jednou, což je skoro k ničemu, takže v tom bordelu, kde jejich, oni furt chodí, takže tam musím zničit ty popelnice, abych si nabral nějaký ty zbraně. No a pak rychle běžet k těmhle zastaveným úsekům. Ale opravdu jsem si už potom myslel, že se z toho prvního levelu ani nedostanu. A pak jsem zjistil, že to ani nebyl první level, to byl nějaká půlka teprve. A pak až dál, druhej a pak dokonce třetí, což je úplně zázrak. Takže ten první level byl úplně strašně těžký. Nebo tam dělám něco blbě, to je taky možný. No ale tam dál už se to dalo jakž tak žerát. Potom se ta hra změnila úplně do letadlovky. To je teda ale škoda, že ta letadlovka nebyla trošku lepší. Tam by stačilo, kdyby ten Batman, jak tam lítá, takže by nebyl tak široký hrozně, ale trošku ho splácli, aby byl menší. A aby tam nebylo to šílený rozjíždění. Protože já jedu nějakým směrem a teďka vidím, že na mě míří třeba ten satelit z toho bose a že bude střílet. Tak já chci uhnout na druhou stranu. No jenže já dám uhnout a ten Batman letí tímhle směrem, já dám uhnout. Tak on zastaví a zase se rozjíždí zpátky teprv. No a to už na mě letějí ty kůlky z toho satelitu a zabíjejí mě. Takže tam potom musím myslet moc dopředu, abych zabrzdil a šel tím směrem, ještě než on dávno vystřelí. Protože jakmile už on začne třeba žhavit a já si to v tu chvíli rozmyslím, že chci jinam, tak už to nejde. Takže to je škoda, jinak by to bylo zajímavé. Ale bylo to teda strašně dlouhý. Ten level, ten lítací. A tam už jsem si zase myslel, že už to nedám, toho bose. Když jsem teda konečně potom pochopil, že ty čísla nahoře není čas, ale že je to energie toho bose, tak pak už mi to dávalo větší smysl. Ale stejně mi to bylo nějaký divný, protože to jsem musel mít asi jiný střely, protože jak tam byly ty střílny, co vždycky vykoukly a vystřelili ty naváděčky na mě, tak v tom prvním průběhu nebo v nějakých prvních pokusech to bylo prostě nesmrtelný. Přímo jsem se tam zaměřil na tu dolní střílnu. Vždycky vystřelila, střílel jsem do ní. A takhle celou dobu, až jsem zhebnul a ona furt žila. A pak jsem měl druhý život. Asi jsem sebral jiný power up, nebo opravdu jinak nevím, čím by to mohlo být. A párkrát jsem do té střílny střelil nabitou střelu. Jsem zkoušel ty nabitý. A zheblo to. Tak jsem si říkal, aha, tak asi ty nabitý berou hodně oproti těm normálním. Tak když jsem chcípnul, tak jsem to zkusil zopakovat příště. No a to zase vůbec nic nedělalo a furt to bylo živý. Tak já nevím. Tak asi jsem měl leda nějaký blbej power-up, no, který na to nefungoval, jinak tomu opravdu nerozumím. Každopádně potom, když už jsem pochopil, že nahoře se zobrazuje životnost, tak se dalo střílet aspoň do toho satelitu, do toho hlavního bose, aby to zheblo a nemusel jsem se tam starat o ty ostatní. I když, kdyby se to právě normálně ovládalo, nebo normálně, aspoň líp, kdyby to nebylo takový rozjížděcí, tak zkrátka se střelím ty střílny, ty raketový, no a pak to dodělám a je to úplně jednoduchý, ale ta největší obtížnost tam byla právě v tom, že se to takhle divně ovládá, že se to rozjíždí, no, a brzdí dlouho. No ale taky jsem tam v těch dalších levelech žil díky tomu, že z těch nepřátel vypadávali hodně srdce. Hlavně v tom druhém levelu. Takže jsem vlastně se furt léčil, ale kdežto v tom prvním. Tam ty srdíčka byly jenom v nějaký tý popelnici. A když jsem si to chtěl vzít, tak se na mě hned všichni sesypali, takže jsem si to radši většinou už ani nebral. Takže to dost pomohlo. No, no a tady. Tenhle boss byl nějaký úplně šíleně tvrdý. Strašně dlouho to trvalo. A když jsem používal tu držící, vlastně tu nabitou zbraň, tak mu to ubralo jedna. A když jsem střílel, tak jako až za chvíli jedna. Že v tom nebyl zase takový úplný rozdíl. A ještě mě to rušilo. Že jsem musel vždycky počkat, až se to nabije, vidět to a pak to teprve vystřelit. A ještě do toho tady uhejbat mezi všema těma střelama, co on tam dělal. Tak jsem se na to potom vykašlal a jenom jsem střílel prostě nahoru a čekal jsem díl. No. Ale to, že mě takhle rozlisuje tohle, to, že to byla vlastně jako maska toho nějakého stroje, nebo co to je,
To jsem teda nečekal. A je to hodně zajímavý teda. A škoda, že se to seklo. A myslím, že jsem měl ještě jeden kredit. Ani konec se neobjevil nic, že to je nějaký divně zaseklý. A je to game over, no. Takže nejsem tam někde placatej, že mám vylíst a hrát dál. No, takže to by mě zajímalo, co tady bylo ještě dál. Ale teda zajímavě jsem umřel, to zase jo. A možná jsem měl už nula kreditů, ale to není důvod, aby se to zaseklo, no. Takže bych se stejně... A zrovna jsem se dostal dál, přesně jak jsem říkal. Ještě se teďka připojím, nebo co jsem to říkal, v tom prvním levelu. A jenom abych to vyzkoušel. Pak jsem tam sebral život, takže jsem si říkal, no, tak musím hrát opravdu dobře, když už jsem našel život. To je velká výhoda. No a samozřejmě zrovna v tom pokusu, kdy jsem se připojil, zbytečně do prvního levelu, tam nemá smysl se připojovat do prvního levelu. Tak samozřejmě od té doby mi to šlo a dostal jsem se až sem. Takže jsem se okradl ten jeden kredit. No, ale ten by mi byl stejně na nic, když se to tady takhle zaseklo. No, takže jako šílená, docela těžká teda hra. Je škoda, u té letadlovky, tam jsem to říkal, to rozjíždění a ta širokost toho Batmana, že taky, jinak by to byla parádní letadlovka. A tady u té normální plošinovky, tam je škoda, že tam těch nepřátel nekonečno. Škoda, že to nejde prostě vymlátit a pak jít normálně dál. Že já musím pořád jít dál a dál a hrozně rychle, že to nemá smysl je tam zabíjet. Ale stejně to dělal nějaký šílenec tuhle tu hru, protože co tady bylo za nepřátele? Tady v tom levelu, jak tam byli ty akrobati, jak se tam akrobatili a všichni se tam natáčeli a no prostě úplně šílený věci. Ale to se mi líbí, že tam nejsou prostě normální hra jako každá jiná, kde jsou úplně ty samé věci, akorát, že se je to trošku jinak namalovaný a trošku jinak se to ovládá. Tak tohle teda rozhodně není. Tady jsou úplně nový, prostě originální věci. To jsem teda nečekal. A jestli je to podle toho filmu, to teda vůbec nevím. Já jsem ten film neviděl. Jsem viděl jenom, vlastně nevím, co jsem viděl, ale pamatuju si z nějakého filmu toho Jokera, jak ho hrál ten herec, který už nežije. A to jsem snad neviděl celý film, já nevím. A tam se mi to líbilo. Ten byl úplně perfektní. A tady jezdil jenom v nějakým balónu, v nějakým děle, v nějakým kýblu. Jestli to byl vůbec on, protože pokaždý vypadal jinak. Takže to mě vůbec, jako, já nevím, jestli se tohle teda v těch filmech dělo. Moc se mi to nezdá. Ale možná v nějakých komiksech, jo, že tam to mohlo být. Takže úplně, to jsem teda opravdu nečekal. Takovouhle šílenou, originální, zvláštní hru. Jsem čekal jako normální, že tam budu po ulici chodit s Batmanem a mlátit ostatní a pak zabiju Jokera někde na konci třeba. Ale tohle teda, to jsem teda nečekal. A ještě jak je to propracovaný, takový grafiky. A animovaný všechno pěkně. To je prostě paráda. No. Akorát ta obtížnost šílená. Hlavně v tom prvním levelu. A ty levely jak jsou strašně dlouhý. A nebo jak jsem měl tím výtahem nahoru, tak to bylo taky zajímavý. No to bylo, to vypadalo, že hned umřu, ale jak mi dávali zase ty srdíčka, tak se to dalo hrát. A zase je to taková hra, že já jsem vždycky zvyklý, že se snažím o to, aby mě nikdo nezabíjel, nebo co nejméně mě zabíjeli. A ne, aby to bylo udělané tak, což tady přesně je, že zkrátka se tomu podle mě nedá vyhnout. A oni mě budou zabíjet, ale já si potom zase doplním tu životnost tím, že pořád někde sbírám nějaký srdce. Takže to je takový trošku proti mojemu stylu hraní. Ale taky to funguje. Až na ten první level teda, tam nevím, jak se to má hrát. Protože tam ty srdce skoro nejsou, maximálně v těch popelnicích. Ale zrovna jsem se jednou díval, jsem měl asi půlku životnosti. Tak teďka rozbiju ty popelnice, jak jsem je rozbil. Vzal jsem si ty srdce, co tam vypadly všechny. Utek jsem dál, kouknu, kolik mám a já mám čtvrt životnosti. Protože já jsem si sice doplnil, ale jak mě tam mezi tím zhrubali, tak jsem měl ještě méně než předtím, když jsem si proto šel. No takže opravdu šílená hra. Ale pěkně vypadající a ku podivu, já jsem myslel, že zůstanu v prvním levelu a nakonec do třetího. No. A možná bych se dostal i dál, kdyby se to neseklo. A originálně se to seklo teda, to zase jo. Tak se uvidíme příště u dalších her.